Zdarec všem, vítám vás u dalšího dílu, tentokrát navazujícího ze hry Nabukadnezar. Minule jsme rozehráli hru docela solidně, zajistili jsme si v podstatě takovou tu chudší část obyvatelstva pro naše město. Tentokrát je to město Ur a máme spoustu peněz, máme už docela i dost obyvatel, zhruba 3,5 tisíce lidí. Prestiže máme zhruba čtvrtinu, vily samozřejmě prostorné ještě ani jednu a chrám se teprve staví. Můžeme se na to vše tedy podívat nyní. Zde vidíme v takové trošku hodně vzdálené ptačí perspektivě, jak to vypadá s celkovým městem. Vidíme, že zásoby docela jako máme dobrý, jak pro obchodování, tak i tady třeba té keramiky, jílu a tak podobně, takže tam to frčí docela na vysokou úroveň. Horší už je to trochu, no chleby relativně máme, ale mléko je trochu nedostatkové, proto jsme tu mléko dali dohromady vlastně už druhou v podstatě tady zvířecí farmu. No a, nebo jak se tomu říká, živočišná farma, ano. A vlastně obilí už taky rozjíždíme jako druhotnou část. No, dneska máme určitě v plánu někde v těchto místech teda rozjet tu bohatou čtvrť a zároveň to dohrát, doufám, tuto misi. Takže pustíme se pomalu do toho. Tak a my teda bychom chtěli pomalu, ale jistě začít balit ve velkém teda tu bohatou třídu. Tak, tam už teda tím pádem bude trošku horší to s rybama. Už nebudeme moc tolik vyvážet ryb, protože těch takový dostatek není, ale dáme asi, že budeme vozit zhruba těch, co já vím, tak 8 třeba, to by šlo. Tady si potom dáme, že tu budeme určitě mít v plánu dovážet. Až přemýšlím ještě, kolik jim tam dáme, ale takhle by to asi možná šlo. Budeme dovážet měď určitě, protože jak jsme si minule říkali, tak to nebude úplně jednoduché. Že se vlastně tady nedá nějak jakoby těžit, nebo zatím to neumíme to nějak jako vyrobit a vyřešit, tak musíme zkrátka dovážet tuto komoditu. No a my teda tohle máme vlastně pořešené, co se týká ryb a tím pádem už tady asi začneme tvořit teda nějaké hodnoty, řekněme. Podíváme se, jak to s těmi vilami vypadá tady, když je tu nahážeme. Možná bychom tu mohli dát 3, 4, 5, takhle tímto způsobem. To máme 10. Jo, tak to asi uděláme. To samé tady, tak to jsme, no to nám krásně vyjde, to je úplně perfektní, tak se mně to líbí, to je ideální stav. Tak hezky si to tady protáhneme, ať to máme šikovně, no ještě toto máme teda 30, že jo. A teď potřebujeme teda ještě dvě, takže tady třeba bude takhle udělané, ještě budou dvě. Tak super, takže to bychom měli. To je takový ten základ. A my budeme teda určitě následně potřebovat. Jo, počkat, počkat, to nevím, jestli tu bude stačit sakra to. Ten půvab, tyjo. No, asi ne. Takže to možná ještě budeme muset, ať chceme nebo nechceme, změnit. Protože když to máte takto dohromady, to asi úplně nepůjde. Peněz máme dost, hele, musíme to ještě, chybama se člověk učí, musíme to trošku zrušit, jo. Takhle teda ne. Tak zkusme to poničit, já vím, že to je hrozný, že jsme to teď postavili a už to zase ničíme. Ale mně nedošlo, že samozřejmě se to takhle nedá, jo. Ukažte, jak to vychází. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, vyjde to zrovna jak na schvál, ale po dvou by to mohlo vlastně jako teoreticky jít, takže jenom přemýšlím, jak to je, 2, 4, 5, tady 2, 4, 5, tady je 6, 2, 4, 5, jo, fajn, takže když to dáme
Takhle a takhle, takže myslím, že stejně ne. To je odsud jasně 5 a tady taky, fajn. Takže takhle bychom to měli dělat, aby se nám tu vešly ty zahrady, že jo. Takže takto by to mělo vypadat. Tady dáme teda 5 kusů. Tak, mně nedošlo, že vlastně musíme samozřejmě mezi ty jednotlivé domy vily dávat právě i ještě zahrady. Takže ať na to nezapomenem, takže tady další, to bude teda opravdu velké. Takhle máme teprve 20. Tak tady už nám to potom asi možná ani nevyjde pořádně, ale uděláme to tady ještě a tady. Tak super. Zase kamenná cesta. Perfektní. Samé tady. Tak doufám, že se to postaví. Jo, ještě to vyšlo. Tak a tím pádem máme teda, tady je 10, 20, 30, no tak dobrý. Takže v podstatě to vyšlo, tady dáme ještě dvě ty vilky. Kde pak je máme, ne. Tak tady dáme, to budou takové, řeknu, ty hlavní. No a... A nebo jsem je mohl dát na kraj, ne, to je jedno, necháme je tady. A tím jsme to pořešili v podstatě, peníze nám stejně neubyly, takže to je v pohodě. Tak můžeme tu zase někde dát ty obelisky, ale tentokrát si to vyzdobíme spíš třeba stélami jenom. Takhle stéla, stéla, jo. Tady už se to ani nevejde, můžeme dát takto na rožky. Aha, tady nevím, jestli nám to vyjde, jo, vyšlo, perfektní. O, možná to dáme na ty rohy, to bude lepší a tady to můžeme zrušit. Tak, paráda. No a hezky si to vyzdobíme, že jo. Takže dáme tu nějaké tady ty malé zahrádky, to je docela pěkný. Takhle. Tak, parádička. To samé asi i tady můžeme. A samozřejmě. Tak, mezi to hodíme trávu a budou všichni hrozně happy. Tak, paráda. Tady to dáme takto. Tak, to by šlo. No, takže nějaký základ teda máme. Tak, chrám se staví úplně neskutečně poměrně rychle. Podej by ne, že když to tu máme tak vymakané. Tak, jak to vypadá ale tady, aby nám to nějak nedegradovalo a vypadá, že to máme pořešené velmi dobře. Tak, ryb už nám trošku ubylo, za to tady nám přibylo, rozumím. Takže nejvyšší čas, jak to pořešit, je, že si dáme určitě tak běžné tržiště. A teď jenom musíme zvolit ty správné místa. Přemýšlím, jak to udělat. Asi možná, jestli tady k ním by to vadit nemělo, že tu bude... Tady to je pro tři, jasně... Když to dáme sem, jo, asi jedno druhé, takhle, a k ním samozřejmě potom následně musíme dát i skladiště, aby to vyšlo. Nějak, před chrám se mě to ale dávat nechce, tak možná to dáme tady na ten kraj, to bude tak šikovnější. Tak, zatím to všechno zakážem. Tak, výborně, co oni budou potřebovat vůbec, oni budou datle, ryby a ty věci, jasně. Takže. Datle, rybky a tohle, tak všeho tu dáme 12. Tak, perfektní. Tak, to stejné provedem tady. Datle, rybky a měděné, jak se tomu říká? Měděné šperky, jasně, může být. Takže šperky. Jsme v obraze. Tak, bomba. Tak, potom si tu zajistíme karavany a tak dál. Problém je, že tady nám budou chybět lidi, jo. Takže my tu asi ať dříve... Jo, toto ještě nemáme, to si budeš muset počkat. Ale tady budou potřeba keramiku a vodu. Asi to tu začneme řešit, protože... Tady to mléko stejně moc nebude a keramiku sem nahnat trochu můžem. Kolik jí tu dáme? 8... No ideální, kdyby to bylo tak půl na půl a tohoto trošku víc, takže když dáme třeba, jo, asi takhle, tak, teď teda tu keramiku, jak ty to s ní máš, chlape?
ukaž mi, jak jezdíš. Ty jezdíš vlastně odsud a jenom sem, jo. Tak ti dáme ještě jeden úkol, jestli ti to nebude vadit, bude to tady tento. Tak, jo. Takže nám to tam doplň vždycky. A následně tady ta ženská nám půjde roznést keramiku sem. No a samozřejmě ještě vodu teda potřebujeme. Takže studnu, tu můžeme dát. Já to dáme, možná to trošku posunu, ale teď mě to asi nebude tady bohužel fungovat, že? Jak na schvál, ale to asi nevadí. To prostě nastavíme znovu, to je spíš maličkost. Takhle. Tak, mléko taky. A to stejný, keramika taky. Tak a vodu dáme sem. Tak a ty nám to teda taky dones jenom takhle a je to super. Tak tím pádem to bude mě tady krásně pořešené, zlepší se nám zase nějaký počet lidiček, které tam budeme moct ubytovat. No to je, pomůže hezky. Takže tohle máme pořešeno. To je hodně dobré a teď budeme muset ještě dělat ty datle. Jo a ještě teda vlastně ty karavany, tady máme jeden karaván, tady možná ještě dáme, že chceme, aby ryby nám vozil tento týpek odsud sem a odsud sem, jo. Tak to budeme rozhodně potřebovat. Takže zatím nám to tam pěkně navoz, zatím jich nebudeme ještě roznášet, tady se nám zlepšily ty domky, takže to je super. Máme 4%, ano, to je docela furt málo, ale ono samozřejmě tady potom něco z tohoto i bude moct zrušit, jo. Hlavně ty cihelny a podobně, to nebude potřeba, možná ty cihelny vlastně vyrábět třeba budeme, ale jenom jeden kus, takže to bude v klídku. Tak, OK, takže tady máme už nějaké ryby, teď musíme ještě udělat hlavně ty datle, že jo, to bylo taky poměrně potřeba. Protože jsme to ještě vůbec nepořešili. Takže to bych dal asi semhle, aby nám to vyšel i příkop, takto. Nebo ten kanál zavlažovací. Případně ho můžeme udělat trošku dál, aby nám to nedělalo nečistotu. No, to možná nebude taky na škodu, že ho dáme trošku dále. Lidé opouštějí město, no tyjo, pojď těžko ještě kde. Jo, tady se jim něco nehodilo, mléko, jasné, tak mléko roznášíme, tak šupem. Pojďme tam s tím mlékem, to je tu někde ta ženská s tím mlékem, tyjo. Jo, už nese. Super, tady, ale má ho asi málo. Jasné, má prostě jiné věci na práci, je mně to jasné. Tak, to nevadí, ale my se pojďme soustředit teda na tu rostlinou, tady farmu, dáme to dál trošku asi, jo, ať nám to tu nedělá bordel a problém. No i když tady, nebo že bychom to dali radši sem. Přeci jenom, jo, tady to bude asi lepší, no. Tady se to bude líp i řešit, tak jo. Takže tohle by bylo, dáme datle. Tak a tady takhle. Takhle. Tak my tam budeme potom muset asi udělat víc toho zavlažování, ale to je v pohodě, zatím to bude takto dostačující. Tak ten zavlažovací kanál táhnem tímto způsobem a ještě pumpa. Tak takhle, to zatím zvládla pěkně tímto způsobem, perfektní. Takže to by bylo. A teď cesta, to se hodí, jasně. Jenom odkud kam. Tak to asi. Je to čistě kvůli tomu, aby nám tu vyšlo potom skladiště, jo, samozřejmě. Takže skladiště si zrovna můžeme hodit. Jo, hodíme ho sem. Tak, tady nebude nic, ale pouze datle. Tak, skvělé. Tak, ryby tu máme navezené, to je parádní zpráva. A že máme 2%. Tak, dáme teda tady klidně, ne, tento pak bude vozit tou měď právě. To bude potřeba větší. To je jedna věc a jo, nesplněn, jasně. To není náš problém, běžte do prdele. Tak,
ještě nazvou nám nadávat, že nás otravují a něco po nás chtějí, ty, ale my to přitom tu měď vůbec neřešíme, že? Takže tady zase máme problém, ale je to stále to mléko, už to tam roznes ty krávo, to není možné, aby to furt neměli mléko. Tak, nenormální, fakt. Jasně. A jo, to už se za chvilku vyzásobuje, to bude dobré. Tak teď, jak to vypadá se tu chrám pěkný, ten už jako je docela na dobré cestě. A my potřebujeme teda ještě, asi máme docela hodně, tady možná zrušíme tyto dva týpečky, je zbytečně moc toho jílu, jo, že to jako zvládáme úplně v pohodě, tak já to zatím zruším, ty pozice, abych měl uvolněné pozice tady právě na ty datle a podobně. Tak, tady se to začne potom dělat a hlavně taky potřebujeme dělat konečně tu měďařskou dílnu, že? Tam to musíme jenom začít asi, dělal bych to asi někde tady. Tak, skladiště hodíme sem, tady to teda bude všechno, jenom tyto dvě věci. Tady dáme nějakých, řeknu, 8 a nějakých, kolik tak, 28 asi. Takhle se bude řešit tady. Tak no, vidíte, kolik těch datlů tady frčí na plný výkon. Tak, my už bychom mohli tady začít to řešit, že to budeme nakupovat asi. Tak, pojďme se na to kouknout. Tak a říkali jsme tak 8, že budeme kupovat, takže klidně. Toto je, jo, ale to je export, pardon, pardon. Takže tady 8. Tak, super. Jo, po 8 mě to nakupte. To bude v klídku. Tak, myslím si, že cajk, že to máme pořešené. Výborně. Tak, počkáme, jak dojede, asi to nakoupí. Vypadá, že už frčí. Uvidíme, jestli je to zrovna z toho stejného města. No a když jo, tak to zrovna můžeme rozvést. Tak to byl on, výborně, takže to už máme. Tím pádem bereme tady týpka, který dělá měď a bude nám to vozit odsud sem. Tak, paráda. Dobré, dobré. Tak, jíl stále máme. Takže můžeme ještě zrušit pár lidí, ať... Je to tady v klidu, jak nedostatek? Jo, to mi potřebujeme tady zaměstnance. Rozumím, rozumím. Tak zase mě to někde... O, tady dokonce, to je nepříjemné. Nemáme keramiku, jo, tady. Jak to, že to není keramika? Šup. Třeba keramiku, šnel. Tady máme tolik toho a tady není keramika. Děláte srandu, ne? Kolik to je pšenice, ne? Tady to snad není možné, ty. Tady se nějak nepeče. Pojďme, zaberme trošku, máme 4%, tak tady můžu trochu přidat víc. Tak. Jo, a tady budou potřeba teda ty datle a ryby. Tak, datle bychom potom mohli, ale budu potřebovat teda tím pádem už tady karaván. Tak, ať nám to vozí a budeme ho využívat asi z téhle tak strany. A teda voznám datle a to odsud sem a odsud semhle. Tak paráda, to šlapy. Jo a samozřejmě nezapomenu nastavit, že pochopitelně. Tak výborně, už mě dovezl tu měď ten ocas. Tady už měď není a tady už se dělá. Ne, ještě ne. Jo, oni už to tam mají navežené, super. Na to dojde, jak se nám tu vylepší teď právě jednotlivé domečky. Tak, a my to teda půjdeme odsud. Sem, máme to všechno, jo, vypadá, že jo, pak sem. A pak tady. Máme všechny, vypadá, že dokonce i jo. Doufám, že ano.
Tak a to stejné teda bude s rybama. Takhle, super. No a tady to bude úplně podobným způsobem, jenom zase opačně. To znamená, že odsud sem takhle. Tak to, tak vypadá, že to je OK. A tady teda ryby zase stejným způsobem. Tak, paráda. Takže domky se nám zlepšují, dívejte se, jak to pěkně jde do hezkých výšin. Tím pádem za chvilku se nám tu budou i stěhovat tolik potřební lidé. Ano, tady docházíme o nějaké zaměstnance, ale to se potom zase zlepší, jak se to tady dá dokupy, hlavně tady třeba, když to není ta keramika. Ta keramika mě tu dělá docela starost, no. Přitom tady je. Kolik té keramiky máme? Relativně jo, ale jak hodně ubylo toho jílu, ty brďo, jenom chvilku stačí a už naraz nemáme dostatek. Ale oni jsou jako docela v pohodě, jo, že tady mají zásob dost. Tam jde o to, aby prostě mě to jenom rozvezl tady ten ocas. Přitom tu má čtyři nebo dvě cesty, jo, jednu sem a druhou tam a stejně to nestíhá. Traget. Tak, jak to vypadá? Jo, už to tam naházel, paráda. To jsem potřeboval. Tak, a tady teda už nám došly ryby i datle. Ale zase máme lidi, takže to je výhoda. Tady tím pádem už bude makat. Perfektní. Tak, a my tu můžeme teda v tom případě tu dát kněze. Tak, kam ho dáme? Že by ho dal někam šikovně třeba sem, ale aby to celé obešel. Tak možná jednoho dám tady a druhého tady, to se nestratí. Tak a jdeme teda. Půjde tady sem. Ty obslouží jednu cestu. A ten druhý, vím, že jako jsem mohl koupit jednoho, jo, ale ono to je takové jakože hezčí. Tak, tady bude ten druhý, jo. Vypadá, že to bude pořešené, takže pojďme na to. A ještě teda, tady už můžeme koupit člověka na ty měděné šperky a budeš chodit odsud a vozit sem a odsud a vozit sem. A s tím, že tady samozřejmě, jo, výborně, tam už to mám nastavené a tady taky, tak dobrý, tak už to zrovna zvládl, tak to je šikovný týpek, tak. Dobré, vypadá to nadějně, že to máme posichrovaný všechno, jo, a ještě bych mohl teda nastavit, aby tady ta ženská ty šperky taky nosila, že? A to může stejným způsobem, a tady taky. Tak, paráda, a jedem. Ať se práší za kočárem. Jo, dobré, tady už jsou ty prostorné vily. Super, aspoň si to trochu rozjedem a pak to budeme držet. Tak, jak to vypadá s domkama? Tady možná ještě bych dva dal, protože vidím, že mě to tady trošku stagnuje. Že ještě potřebuju, chybí mě kolik lidí. O, ještě hodně, ale tak je pravda, že tady v tom domku, co zase potřebujete? Cihly. Dobře. Aha, tady máme tu měď, tu asi řešit nebudem prostě, protože to teď nemám nervy, ale tvě ještě kolik, 210, to možná za ty roky i stihnu, ale my tu nemáme lidi, že jo. Ale to se nám rozjede, to bude v klidu. Možná tu vlastně můžeme dát i domy tady a tady, protože oni tu, no, tady ten se asi počítat nebude, ten možná, ale může tu být, že to ničemu nevadí. Když tak to potom upravíme a jo, vypadá, že se zlepšuje, takže skvělá práce. No, dívejte se na to. Úplně značka ideál. Tak, hned se to zase zlepší, jak ti lidi dolezou. No, dívejte, už mám 49,19 a jsme v plusu. Krásná práce. Perfektní, to jsme potřebovali.
Tak a tím pádem ten yield asi bude muset nastartovat nové obchodní příležitosti, jo. Aha. Adap, jasně. To bychom rádi, ale my potřebujeme taky. Jo, oni tu nemají kam vozit ten chleba, ty brďo, tady to máme trošku nedomyšleno, ale dáme teda tady skladiště jedno a právě tu dáme, že pouze chleba tu bude. No a to oni to tam hned navozí, tak to bude v klídečku. Tak, ryby tu jsou a to je všechno, co tu máme. Potřebujeme ještě ty další věci, ale vidíme, že tu nemáme všeho plný dostatek teda. Tady možná dám do budoucna skladiště, ale rozhodně ty mléka mě tam nedávejte. Tady pak to zvolím, jo, co tam budeme dávat. Výborně, mě došla. To je dobrá zpráva. Kolik ještě toho zbývá? No už to za chvilku bude, ty brďo. Pěkně. Dobrý chrám. Ta keramika je, tam není problém. Tady máme 1%, to nám tak nějak vychází solidně. Jo, ten chleba, že jsme chtěli, takže tam je to v poho. Máme to asi splněno. Ukažte mě ty požadavky, to je myslím tady, že? Jo, to je. Chtěli na ten. A to byl ten adap, že? Aha. Dobře, tady je to teda o prestiži. Fajn, já jsem myslel, že chtěli ten chleba, ale to asi možná byla jenom taková rychlá challenge, nicméně nevadí. Tak, datle tu jsou, ale teda mizí nám pekelným způsobem. Tak, tady to zvládáme, ty šperky asi. Ty datle jakž takž taky v pohodě a rybky jsou tak půl na půl. Ale dobré, máme to docela chytaný, myslím si, že na tom nejsme zas tak špatně, takže se to postupně bude určitě lépe a lépe rozjíždět. Nebo v to aspoň doufám teda. To poznáme, jak to půjde. Tak, paráda, tady to máme. Dobré, maká se, maká. Je to fajn. Tady všechno máme. Tady to taky funguje, všechno v pořádku. Přemýšlím, že si možná tady. Kolik tu máme? 20. A my toho prodáváme docela, jo, bez problémů. Dobře. Tak možná si tu dáme ještě nějakých, co já vím, taky 20. Ale zase, aby jsme to měli, že? Ať zase neblázníme. No, počkat, my to uděláme jinak. My tu měď si tady dáme a budeme ji používat nějakých 16 třeba. Tak to, tím pádem tady tu měď zrušíme. Jo, a můžeme tady dát 28. Tak, a to by jenom řeknu teda, ať mě nejezdíš z toho, ale budeš jezdit odsud. A sem. Tak, paráda. Jo. Takže dobré. 16, no, to trošku. Tím pádem můžeme zvednout. To byl, myslím, ten Uruk. Nebo Magan, uvidíme. A můžeme tu dát 16 za rok. Tak, ať to jede. Keramiku můžeme teda vyvážet ve větším určitě. Dejme třeba 20, těch 28 asi. Hop, 28. No, těch ryb. O, no to vlastně nevadí, že? My tam můžeme naházet toho klidně 50, jo, a pak ať si to jede, jak bude líbo. Tak, s těma to jsme ale taky měli, jakože, obchodovat. A toto je import, že? Ne, export, to je jasně taky, to mě nedošlo. Tak jo, dáme teda 30 a tady dáme taky 30, jo? Tak, perfektní. Dobré, dobré.
Tak jo, mě tu je. Šlape to šlape. Tak vy určitě jo, datle jsou problém, dobře. Tady jsou problém datle, tak ty ještě teoreticky bychom mohli udělat. Tady je 45, tady je 54, takže to je fajn. A teď tam jenom musíme udělat ten zavlažovací kanál. Takhle šikovně, bum, výborně. Tak, tady ještě budeme muset nějakou pumpu ale dostat, rozhodně. Ukáž, kde to tady bude. Tady, ale nejsem si jistý, jestli tady to bude možnost dát, a vypadá, že spíš ne, ale tady jo, takže zavlažovací pumpa sem. Takhle. Tak, no vidíte, a jedem. Dáme tu dalšího, dalšího, už to pošlape. Zase o něco lépe. Tak, tady už to bude postavené, pak získáme teda tím pádem více lidí. A bude dobře. Tak, tady ještě dům teda můžu hodit sem a sem. Klidně. A... Jo, to nás nezajímá, tahněte. A s tím, že... To, že to tady vypadá. Že nám to nes ještě tady... za úroveň tohoto týpka. A to stejné. Tady... Ne. Prvě jsem to udělal. Tady za úroveň tohoto týpka. A tím pádem ty to udělej stejně. A ty to udělej taky stejně. Jo? A ti, oni teď tím pádem to budou takto nosit. Tak až sem. Ráda. Tak, jsme na tom s chlebem. Chleba dobrý, vypadá, že snad jo. Jo, myslím si, že to bude fajn. Tak, už se nám to zlepšuje, takže se zvýší počet lidí, co potřebujeme. Tak, ty datle teda za chvilku nám taky začnou fungovat tak, jak potřebujeme. No vidíte, tady to máme, to je dobré. Pak se zaměříme na to, aby ty prostorné vily teda byly OK. Tak, co ta prestiž teda, ta nás trošku trápí, samozřejmě. Tady to všechno, jasně, tady potřebujeme prestiž, tady určitě i měď, rozumím, rozumím. To nakoupíme, to není problém. Dobré, datle už jedou. Tak většinou to tu strádá kvůli rybám, anebo kvůli datlům. No. Jo, tady mě napadlo, že tady ta ženská, co tu je, takže by měla chodit jenom... Vlastně mi nenapadlo, že by měla jenom obejít si svůj takový, jako řeknu, okrsek, jo. Ať prostě nechodí toho nějak mnoho. A to stejné tady ty další ženské. Proto tu máme dva obchody, jo. A tím si to tu budeme takhle vlastně šéfovat, aby nám to pěkně vyšlo, jo, takto. Mělo by to být OK, to samé tady. A to samé tady, tak. A bude to klídku. Stejně jak vlastně ti kněží, nebo co to je, že si chodí jenom tady to svoje kolečko a mají to pořešené bez problémů. Tak, cihle nám moc nejedou, spíš vůbec, takže nám to trochu zbrzdilo všechno. Ale tady už zase bude trochu více lidí. No, pěkný. Teď i měď nám nejede. Jo, tady už nám jdou nějací noví, ale my potřebujeme teda se dostat samozřejmě do této sféry hlavně taky. Tyjo, mléka máme spoustu, to je pěkný, to jsme s tím jsme měli věčný problém a naraz máme mléka plnou, víte co? Takže možná to odpráskneme trošku teď. Aspoň uvolníme trochu stavy. Tak a tady to vypadá jak? Jo, tady taky. Tak jo, takže taky to odbouchneme zatím takto. Zatím. No hned se to pěkně sníží. Jo, tady taky. Toho nemáme zas tak milion. Protože vidíme, že tady v pohodě stíháme. To stejný tu. A tu.
lékárny bez problému jedou. Takhle. Kolik ještě chybí? 68. A vy tu máte taky vlastně pšenici, ale tak vy nemáte do zásoby, tak tam to není problém. Tak, dobré, to jsem potřeboval, aby mě tu začali zase valit do plna. Tak, keramika fajn. Můžu trošku snížit. Jo, kolik ještě? 118, tam nám zase něco se zhoršilo do hajzlu, že? Jasně, tady zase nějaký pitomci nenosí keramiku. To budeme muset asi lépe ošetřit, protože je evidentní, že ty nosíš to mléko odkaď. Ty ho nosíš jenom sem. A potom teda ještě, jo, dál. A tady není potřeba, ne, to mléko. To se dělá odsud. Váš. Jo, ty ho nosíš i odsud sem, jasně, dobře. A ty? Ten ho nosí jenom sem, jo. Tak ty tu asi nejsi moc potřeba, ne? Tak a třeba keramiku, aby tady ten týpek to nosil primárně sem, jo, to je úplná nutnost. A to musí být prostě zajištěné maximálně, tady ten směr. Tak a ty nosíš, jasně, odsud sem, dobře, a potom můžeš odsud sem taky ještě, jo, budeš to nosit takto. Paráda, to bude zvládat, to není problém. Tak, dobrý. Takže máme 5%, tím pádem musím rozjet zase trochu víc ten jíl. To je docela základ. Protože ať se toto zbavíme, jo, to už fakt potřebujeme poslat do prdele, už nám to tu těžce blokuje vlastně nějaké pozice, jo, a vidíte, kolik jich tam je, jich tam spousta. Tak to potřebujeme prostě co nejrychleji dokončit, ten chrám, ať máme už pokoj konečně od toho. Tak, jo, teď se nám to zase všichni nakupí, že samozřejmě. Tak, mléko je, chleba je, musím se zase dívat, když jsem tam ubral samozřejmě ten výkon, tak aby nám to celé neselhalo. No ale je to hrozný, jak furt tady nemáme žádné ty ryby, jako kolik těch ryb tu máme. No málo, tyjo. Asi žerem hodně. To jsou cihly. Jo, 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 zatím si počkejte. Tak, hele, ryby, ty můžeme ještě udělat určitě. Tady dvě dáme. A jedem. A ryby ať šlapou, tam to fakt jako je potřeba. No teď zase keramiku nemáme, ty vole, to je hrozné, to je furt něco. Tak, tady ale víceméně je to bez problémů. Tady ještě dáme jednoho týpka s keramikou. A jedem. Kolik vám to ještě zbývá? 156, no to je dost. Tak, na tu prestiž se zaměříme potom, teď musíme fakt udělat ten základ potřebný, tady už se kupí i ta pšenice, jasně. Tady úplně, to úplně no comment, jako. Tady je to bez problému, tady jsme to posnižovali a zvládáme to, stíháme. Už ty rybky tady jdou trochu nahoru, což je dobře. Jo, měď ta už je dovážena, taky super. No, chcou po nás cihly, ale my na to prostě teď nemáme čas se s tím srat. Jo, tam nám to možná trochu uškodí, ale hold, jako my teď potřebujeme řešit jiné věci. Máme 80, nebyl to podmínka u někoho pro obchodování. Tady vy, dobré, dávám chleby. A už tu máme Adap teda, a Adap ten má, že jasně. Chtějí datle, no, to bude docela sranda, na to si počkáte ještě, protože datle nemáme ani my. Natož, aby jsme s nima obchodovali, že jo.
Tak, 2%. Jak se nám to zlepší, tak to můžeme rozvalit. Jo, tady taky no, dívejte se na to, jo, prostě zase tu něco není, jo. Dobré, konečně už se to tu rozjelo. My teď vydali ten chleba, už nemáme chleba. Jak na schvál, ale on se zase doplní, je červenec, takže to už, teď se to začne tvořit, tak by to mělo být bez problémů. Tak, máme 5%, my musíme zajistit tu keramiku, jo, tady je to úplný základ. Hlavně i ty doly na jíl. Takže dáme. To je úplně brutálně potřeba. Tak, tady taky, dobré, to máme pořešeno. Tady je to fajn, tady taky. Dobré, takže tohle máme. Tak, datle jedou. V rámci možností, vy máte 10-10, tak vám to musím dát určitě. Ať to šlape, ať se praší za kočárem. Tak, tady je to všechno v pořádku. Tady to taky víceméně jede. Tak můžeme vyslat ještě další na ryby, lodičky, ale to je v pohodě. Tady nám něco chybí. No, vypadá to s tou keramikou docela bledě. Tak, co zas? Jo, zase vypadá, že selhaly nějaké dodávky. Ale to bude asi, jo, tady to je jasné. Tady zase není mléko, jo, přitom ho tu mají. Tak ho hoste do prdele. Ještě, že to tady nedokážou ti pitomci dva staří dovážet. Jo, furt tam valí keramiku, když jí tu mají 6. Já potřebuji mléko, vy dementi. Tak tam voste mléko, aby jsme to dokázali vylepšit. Tragédie s váma, opravdu. Je zase budu mít 0% a tím pádem tady se to zase blokne. Mě může opravdu nasrat, že se tu nedá prioritizovat ten průmysl, co prostě člověk potřebuje hlavně, že jo. Já třeba potřebuju primárně teď třeba mléko dodat a chleba. Dobré, chleba ten se dělá, je červenec, takže to je v klidu. No už aby byl ten chrám, ty brďo, nebo mě tu blokuje část chudých lidí, které potřebuju právě na jiné věci, že ano. Tak výborně, datle jedou, takže to je super. Tak, i ta měď nám tam chybí, jasný. Ale to všechno dojde. Toto je v pořádku, tady je to dobré, to jenom tak nějak udržovat a potom to prostě doladíme. To bude spíš taková drobnost. To nebude až tak hrozný. Tak, dovezli byste už ten chleba konečně. Furt tu keramiku tam vozí, to snad není možné. A tady ty, že bys třeba něco dělal s tím chlebem, až 10-10. Tak to roznos, prosím tě. Ta to drží jako docela, jo. Tato je docela dobrá, ta obchodnice. Tak, dobré, ryby, ty se tu kupí poměrně dobře, tady máme měď, nikdo to nechce. Tady chybí chleba trošku. Tak, uvidíme, no, mléko je, tady to zvládají, tady je to dobré. No, jde to pomalu, no, potřebujeme jsme to fakt zrychlit a pošlape to mnohem lépe. Ale je to hodně odvislé od toho chrámu, takže musíme to, mně se nechce prostě tady dělat zase 10 domečků navíc, nebo někde dokonce úplně nové, když to v podstatě tady nemají zvládnuté ti obchodníci. Ono by to šlo celé předělat, ale zase se mně nechce, jo, tak to, když už to máme víceméně do finále, ale máme ty o 4,5 tisíce lidí, to je pěkné, 23 tisíc, to všechno máme bez problémů. Jediný problém je teda, jak říkám, to zásobování. No ale to půjde, to půjde. Tady to šlape docela pěkně.
Dobré, dobré, to je jedna cihla za druhou. 124, no to je dobré už. Tak. Rádička. Tak, teď se nám to samozřejmě taky průběžně kazí. Jo, nebojte se. Tak. Samozřejmě držkují, to je chápu. Tak, s čím většinou tu máme problém? Ryby, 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 jasně. Tady ryby jsou, tady ne, ale víceméně vždycky je to o rybách a my tam máme zásoby, takže je to spíš o tom, že tady ten, jeho máme, tady ten degen, že to nestíhá dovážet, takže si tu taky vypomůžem, že půjde odsud sem, jako je to, má to docela daleko, jo, ale je to jeho job, tak ať chodí, že jo. Tak, a on půjde a bude nám to zásobovat taky, bude to mě pokryté trochu ze dvou směrů, řekněme. Jo, to půjde, to půjde. A jaj, tady nám zklesly, už dokonce neděláme vůbec ty cihly tady, tady neděláme absolutně vůbec. To je fakt špatný. Protože nám to tady zase degradovalo kvůli chlebu a mléku. OK. Jak to tady vypadá? Jo, oni furt nosí jenom primárně tu keramiku. To jsou opravdu dementi. Takže je tu varianta. Přemýšlím. Jo, asi to tak udělám, že prostě budu muset udělat druhý obchod. Takhle. Případně ho udělám ještě dál trošku, ale tam zase vlastně na to nedošáhnem. Jo, takže ho udělám asi tady. A tady se bude čistě zaobírat jenom chlebem. A bude nosit chleba sem a pak jakože sem, jo. A bude to čistě o chlebu. A mléku, řekněme, jo. Tak, ať to pokryjí jako dvojnásobně, jo, protože nejnormální, aby tady v tom případě možná jednoho zruším, dám tu jenom mléko, ať nosí. Tak toto udělám, jo, to bude asi lepší. Tak, paráda. Protože na to nemám nervy, jo. Takže to bude u mě tak trochu vykrytý a bude to pohodě, si myslím. Tak, dobré, tady už jsou ryby, tady už se to zlepšuje. Tak, měď šlapé. Vypadá. Jde to pomaličku, ale jede to, to je důležitý. Jo, máme to dobré, tady už teď zase jdou lidi, už se tam zase postupně dostali. Co ten chleba? Já potřebuju někde z někama dostávat chleba. A mně se zdá, že mě to vozili odkud? Tady odsud? Máme tu chleba? Ne. Takže chleba mě tu vozil asi tento pikolík a on je to vozí jak? On jde sem a potom sem. A vzhledem k tomu, že tu není, tak je to na hovno. Takže my to uděláme jednoduše. Ty si zrušíš tady tu cestu a dáš si potom, že půjdeš tady z toho chleba a budeš nám to vozit sem. Jo, to bude mít větší logiku. Tak, protože tady chleba je, že je úplně mega a tady jakoby vůbec, no. Tady v podstatě můžeme i trochu snížit. Tady 12, 12, asi jo, asi to takto rozložíme na pohodu. Tam to stejně vždycky není vůbec plné, takže je to v pohodě. Tak dobré, už se nám to zlepšuje, jo, vidíme, že už se to zastaví trošku, takže dobré. Tak, jak to vypadá, 92, dobré, už se to chýlí do zdárného finiše, tady zase nemají dostatek jílu, potřebujeme trochu té zeminy, o, pardon, tady, jasně, beru v potaz,
Leva jede. Jo, už to je v pořádku. Tak, bude dobře. Myslím, že tohle už odšéfované máme fajn. No, ty datle tam to potom pojede pěkně teda. A jo, dobré je to. Dobré je to, dobré je to. Datle jedou. Nechce se mě dělat celé další datlové pole, ale věřím, že to budeme mít zmáknutý. Tak, teď doděláme konečně ten chrám, ten je taky věčný. Tak, pojďme, dělejte ty cihly. Super, už to veze tady, jo, dobré, další cihla. Super, se staví pěkně. Keramika jede, no to mléko trošku strádá, ale zase ho asi doplnili a tady něco pořád dodává, takže to nevypadá až tak zle. 6% máme, jo, to by tím pádem jsme mohli toho trochu využít a podívat se, co nám tady chybí. Tady to máme všechno v pořádku, tady také, taky, hop, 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 jo, tak tady jsme na maximum. A tím pádem, jo, ryby... To ani nezmiňuju, ale co tady? Tady to jede na full, to je potřeba. A tady to mléko možná by nebylo špatné asi jako rozjet. Takhle, tak výborně. A ty datle teda už lepší nebudou, tam už jsme na maximum. Tady to je taky skvělý. Tak, dobře. A možná tady ještě budeme muset teda dodat. Ať to mléko tu je, protože to by mohlo udělat docela problém. A zároveň vy tu máte toho docela dost, že? Takže vás tu... Tak, taky naženu do práce, ať si nemyslíte, že nebudete makat. No už jsme skoro na 100% výkonu. O, zase to bude lepší. Perfektní, to jsem potřeboval. Dostat se z těch sraček a tady zároveň jakmile vyhodím, no možná ty cihly budu dělat aspoň na prodej, jestli to někdo teda kupuje, to si myslím, že možná ani ne. Tak ukáž, tady ten zrovna... Vypadá, že ten Uma by to mohl chtít, což by bylo dobré. Tak a my potřebujeme teda ještě lagáž. Jo. Lagáš a tady teda Uma. Všecko bude, co to jenom čas. Pak to rozjedeme ve velkým. Paráda, toto tady jede, dobře. Máme 100 prestiže, jo, je to dobrý odsa. Sice jako ta prostorná vila moc nefunguje, protože nám tu chybí ty datle. Ale teď už to tu zase roznese trochu ženská, tak to bude lepší. Kaž, jak jste na to, máte nějaký datle? Mají nějaký datle. Požadavek, co zas toto? Prozatím si počkejte. No, tam to jako potřebujeme taky, počkej. Když dám ten průmysl, já teď nevím, jestli tam měďařská dílna chce koho. Ta chce ty lepší nebo ty horší lidi. Já to zkusím. Uvidíme. Jo, vypadá, že dobré, ona chce tady ty normálně klasické kolíky, ty už tu lepší, řeknu, sortu, tu bohatší, takže to je fajn. A dáme si tu asi 20 klidně, nebudeme se toho bát. Ať to tam naháží, protože oni to rychle stejně tady si spotřebují, jo, takže to bude úplně v pohodě. Paráda. Tak a zkusíme to rozvalit na maximum. Tyjo, pěkně to tam nosí a láduje to tam jenom, tyjo, pěkné. Tak ať to valí, dobré, do zásoby to máme, máme jako hrozně peněz, jo, takže tam je to úplně v klidu. Tady možná si klidně se nebudu bát těch 36 sem prostě, nebo 30 dejme. OK, dáme tam plný. To tam klidně je, to ničemu se vůbec nestratí. A jak to vypadá tady? Ho, tady už to za chvíličku bude. Super.
Tak, možná i ryby bychom mohli, že? Tady třeba tuhle můžeme navýšit. Tak, a necháme to na tom 1%, to vyjde akorát. A to si myslím, že bude úplně ideálka. Teď když tak můžeme ještě dát jeden domeček, jo, to by sneslo, když tak, jak se tak dívám. A možná bychom mohli tady tak dát vedle, tady ten sem. A ještě jeden tady, nebo dva možná, zkusíme tam dát natvrdo dva. Oni budou chodit až sem, takže to tam možná zanesou, jako můžu to protáhnout, jo, a zase se mě to nechce úplně tady tak komplikovat. Tak, dobré. Teď mě naženou pár lidí nových, tak pojďme. Nastěhujte se. No, vidíte, perfektní. Tak. A počkáme si, jak dojde teď těch pár stovek lidí. 2% máme, skvělý, takže dáme další ještě ryby. Tady taky. Těch ryb fakt není jako nikdy dost, jo. Ještě nedostatkové zboží. Tak, tady můžeme udělat ty dílny měďařské ještě ze dvě klidně, si to můžeme dovolit. Tak, ať tady pěkně to rozvaliju. Co to jde? Tak, paráda. Tady asi nic, že? Tak, OK. Já máme 3%. To by se ještě dalo nějak určitě jistě využít. Tak, tady to zakážeme a dáme tu jenom cihly, ale uvidíme, já chci, aby to vozili primárně sem, takže doufám, že ty cihly sem vozit zatím nebudou, až potom. Nebo, počkat, uděláme to líp, jo, mně se to tam nelíbí před tím chrámem, takže to dáme takhle a cihle sem. Tak, dobré. Tak, vozte to primárně na chrám, to už stejně bude 44 cihel, to je co vydub. Tak, datle ryby tady vidím, to je všechno správně. Tak, co tam měť, vypadá, že je na cestě. Jo, paráda, tady dívejte se, máme toho dost. To je super. Výborně. To tam dováží. Tak, a tu měť, tu by to chtělo. Dobré, dobré, to dobré je to. Jo, už máme i chleby, no mléko trošku ne. Tady jo, tady taky. Takže to bude v pořádku. Tak, tady se zase nakupuje ve velkém. Co pak tu máme? Jasně, chápu, no. 70 ryb ale nemáme úplně. A 30 tady těch bohužel taky ne. Takže nedá se svítit, ale všechno bude, my to rozjedeme. Super. Tak důležité, že konečně se nám tu něco generuje a hned to nezmizí, jo? Že už to konečně tady třeba jo, naplníme prostě nějaké ty stavy a že to i zůstává. Tady vidím teda, že chleba nám těžce ubil, takže je asi ideální čas na to tomu trošičku pomoct. Vidím teda, že spíš ty pekárny nestíhají. Tak. A jedeme na plný výkon. Tady když tak dáme ještě jednu pekárnu. No, tady možná jsem to udělal blbě. Co zas? Jo, aby ještě do hajzlu. Tak, a já potřebuju hlavně pekárnu teda ještě. A když tak to navýšíme všechno. Tak, to 0% se mně nelíbí, proto tu ještě zkusíme dát domeček, jestli to tady obsáhnou a myslím, že by mohli. Když tak to případně protáhneme trošku. Tak, dobré, chleba jede.
Tak, ukáž, jak to vypadá. Jo, vypadá, že tam dosahuje. Každé s vodou, jde s vodou, jo, půjde to, dobré. Takže fajn, takže tento domeček bude taky doplná. A tím pádem, ne, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl 150, jo, tyjo, to je ale stejně i tak moc. Možná tady dáme jenom takhle. Nám zůstá 46 a to ti se zatím nastěhují, tak by to mělo potom vyjít, nebo 27, nebo to nevyšlo, vypadá, že ne. Tak dáme takto. Dva lidi, dobré. To je v klidu. Tady ty dva lidi to asi přežijem. Dáme už takto. Můžeme jít na půl plynu, protože už to tu zvládáme. To není problém. Dobré, keramika zase je konečně, tyjo. Bylo na čase. Super, tady je to taky dobré. Taky. Tak, tady jakž takž. A taky fajn, co vám chybí? Datle, Ty ve mě s těma datlama sedete, ale možná bych ji mohl vlastně nakupovat, že? Mně se zdá, že někdo ty datle prodává. Tady. No, kolik jich tak nakupujem kupovat? Co já vím, třeba nějakých 10, že by to stačilo. Nebo 12, dáme 12, že jich budeme kupovat. Tady dáme datle. Tak dáme tu teda 12 datlí. Datlu, tak a potřebujeme tu tohoto borca, který nám to bude vozit odsud. Bude to vozit sem asi. Nebo ne. Spíš sem, jo, na tu vzdálenější. Tak a hotovo. Tak a máme to v klidu. Datle došli. A ten už jede. Super. Trošku si tím vypomůžeme a datle hned budou a budeme všichni hrozně happy. Tak máme 3%, tím pádem jsme tady mohli teda dát toho pekaře navíc. Tady taky. Když nám to tu tak nabízí. A tady už se. Už to máme? Nemáme. Nevozte tam ty cihle, pitomci, vozte to sem. Tady potřebuju ty cihle dodávat. To vozíte i do skladu, ne. Když to potřebuju primárně sem. To asi tento šašek, no. Má 2%, jo, to by ještě mohl tak rozjet. Tak, tady nám chybí chleba, ale ten máme tady i, no, tady ne. Takže to nebude zas takový problém snad. Jak se to tu střídá, tyjo. Ty loďky jedna za druhou. Tak, co nám dovezou? Pěkně měť došla, to je skvělý. Hezky to rozveste tady ke klukům. Ti se určitě těší, jak to rozjedou ve velkém stylu. Tyjo, jak to zhltli, ne? To bylo úplně jak... Jak kdyby nic nedovezli. Datle jsou problém, ne, musíme to asi navýšit, jo, datle ještě pojedou. Musíme dát těch datlů tak 20. 20 datlů. Jo, a klidně mě jich dejte třeba, jo, tak 40, OK, bude maximum, fajn. Dobrá. To by šlo. Tak, rybky. Rybky tu mají problém trochu. Myslím, kam bych to dal právě, aby... Když už se to naplní, tak aby mohli zase další, ale... Vypadá, že to dál už moc nebude. Tady se nedostaneme. Tak to asi řešit nějak nebudem ve velkém.
Bo, tady už to bude. Jo, už to máme, výborně, chrám boha Nany. Skvělé, takže Nana byl měsíční bůh starověké Mezopotámie, uctívaný Sumeřany, Akadiany, Asiřany a Babyloniany. V polovině 3. tisíciletí před naším letopočtem, kdy Ur držel velkou politickou moc, byl považován za hlavu sumerského panteonu. Krása, tak to máme pořešené, tím pádem tebe můžu zrušit, že ano. Tak, zmiz. A doděláme tu hezky teda tu trávu. Tak. Taky zahrady sem hodíme. Teoreticky bychom se mohli ještě dát trávu takto, že jestli se nepletu. Jo, vypadá, že to bude. Tak. Výborně, to pěkný. Nádhera. Tak, chrám máme teda hotov. A přemýšlím, jestli nebude stačit jenom jedna ta cihelna, protože co s tou druhou, že? Možná jo. Takže odstraním tu jednu. Tak a cihle budeme dělat teda čistě jenom asi na zakázku potom. Co ty ryby? Ryb je dost, takže tam bychom mohli sem hodit ještě druhé skladiště a zkusit, ukažte, šlo by ještě někde dát molo. Tady ale se nedostanou kvůli tomu, že? To je škoda. Tady taky ne. Tady už se nedostanu nikde, zase jenom tady a tam nemám jak dát cestu. Tak, tady by to šlo jako, ale zase ukáž. Jo, ale tady se možná dostanu, tyjo, když dám sem. A sem. Zkusme to. Kdybych se tu možná mohl dostat takto. Což je super. Tak to pěkně. Tak počkat, já to jenom výjmu a hodím to. Aby to... Jo. OK, neotravujte. Přemýšlím, oni to nemají pak kam dovést, že? To je chtěl tady někde sakra, aby mě to šlo tam dát. Do skladiště, tak to by tu vyšlo. Tak to už stejně ne. A takhle, ale tam zase to nepůjde. Tady to taky nepůjde. Takže to stejně nemá moc význam. Jedině, že bych přehodil tady tu věc a tu udělat můžem zkusit. To dal sem, takhle. A hodil tu pumpu zde, tak tím pádem tady bych ji mohl zrušit. Takhle. A jo, asi jo, to je dobrý nápad. A teď ty mola bych mohl dát jedno sem a jedno sem, jo přesně, a tady tohle můžu zrušit. Tak, protože já si ho dám právě to molo. Aha, ono to stejně nejde dobře, ale to nevadí. I tak ho budu moct dát sem. A nejsem si jistý, jestli tam dojde skladiště. Myslím si, že už ne. Tady by šlo skladiště. Pro tyto dva, to je docela dobré. Možná to půjde, ukáž, zkusíme. Co se neděje. Perfektní, no vidíte. Tady to nemá význam a tady... Jo, tam se sice dostane jenom do skladiště, ale taky by to šlo. Mně to jde jenom čistě tady toto dělat kvůli tomu, abych pak mohl dělat ty zásoby a mohl si otvírat ty jednotlivé pobočky v uvozovkách, jo. Na ryby, takže to je dobré, to je dobré. Při nejhorším tam můžu to kurýra taky jako zaměstnat. Super, takže to máme. Tak, jak to tady vypadá? Vypadá, že snad dobře. Máme 167, máme 15. Dobrý, takže teď už se pojďme soustředit na ty jednotlivé věci, které tu chybí. Takže, v čem tu strádáme? Datle. Datle dobrý, mě nás nezajímá. Tady tyhle, jasně. Takže budeme muset dělat asi víc tady těch hovadin. Protože tady jim to schází. Co tu máme? Požadavek? Jasně, hned vám to pošlem, ať vás máme za dobře.
Tak, jak budeme mít hodně ryb, jakože tady máme 36 a tady máme ty brďo taky docela už nějakých 16, to je furt ale málo, potřebujeme tak 70, 60. Tak otevřem další obchodní trasu. Tak. No, to není špatné. Jo, tady jasný. Tady se to rozjíždí dobře. Ty jo, tady úplně nemáme nic. Teď je to otázka, jestli je to dobře nebo špatně. Tady možná to zruším. Protože jste tam zbytečně. Naopak vás tady udělám takhle dvojitě, ať potřebuji spíš ty zásoby, že jo, tady vytvářet, takže jak to jede. To je základ větší a potřebnější. Ale chleby jako jsou, mléko taky. Tady už zase mléka spousta, ty jo. Tady to asi teda zruším. Takhle. Tak to vyšlo. Tady to teda nevypadá, ale mléko jako těžce není. Je co ty ryby, jo. A ryby, hele, ryby jsou na dobré cestě, takže zrovna si tu dáme, aby jsme si se mohli dovážet měď. To je dobrý, takže dáme to. Tak, to je ten lagaš a dáme si zase dovážet měď. Vidně třeba 20, 30 za rok. Tak. Tady to tak nějak nastavené máme, asi dáme tu po 20, jo, ať to tu klidně je. To je paráda. Tak, datle teď půjdou. No a jak se to tu trochu rozjede, tak už to bude zase o něco lepší. Tak, tady nemáme, se dívám, vlastně hezké prostředí, takže my vám to tu trošku vyzdobíme, ať jste happy, jak dva grepy. Takhle. Tak to jo. Nevím až do jaké míry to chcete řešit, ale tak si myslím, že budete spokojení a to samé tady. Tak a taky dáme přes dva. Tak dobré, ukažte, ani nevidím už tu mimo mapu. No, paráda. Krásná práce. Tak, prestiž už se nám zvyšuje, můžeme se podívat, že je 118 díky populací, 12 díky obchodu, samozřejmě nějaký ten monument, takže to máme na dobré cestě. Tak a pojďme tam ještě teda něco vyvést. Jak to vypadá s keramikou? No, tam to nebudeme moc zhrotit. Jo, ty cihly jsme chtěli prodávat, že? Takže cihle jsme chtěli prodávat. Můžeme tu dát třeba nějakých, já vím, třeba 20 cihel. Takhle. 20 cihel a to bude takto. A to pak nastavím, ale první se musím podívat, jestli cihly někdo kupuje. Ale myslím si, že jsem to tu někde viděl. Teď to tady není, teda aktuálně ta UMA, že to byla zrovna. Tady dáme 70, jo, to byla ta UMA, perfektní, takže UMU beru a zrovna, neopouštějte nás, a zrovna tu dáme, tak klidně 50 cihel, ať šlape. Tak a teď tebe nastavit nemůžu, takže to znamená, že musíme udělat, tak tady ten karaván, tak. A použijeme jednoho teda čistě na cihly. Tak odsud. Sem. Paráda. Tak jedeš. Tak ryby dobrý. Jak jsme na tom s rybama? My tu ryby, datle už tu máme, ryby jakž takž. Takže ještě by to určitě někoho chtělo. Jo, ty tu měď, no, my musíme víc dovážet tu měď, takže musím tady jednoho toho týpka vzít a aby mě vozil odsud sem tu měď, to je úplně základ. A potom jednoho, co mě bude vozit tyto blbosti a bude mě jich vozit odsud sem, protože tady mě to hrozně schází. Tak, mám zase 0%, jo, 19 mě schází. Jo, a zase toho obsede tady ten, takže to je v klidu.
tím pádem tady zruším jedny a jedem, pohoda. Tak, super. No a teď už jenom počkáme teda. By to mohlo jít do finiše, pomalu, ale jistě. No, máme to tu hezky načatý, tak vemte už ty datle, sakra. Ty datle by to chtělo taky doplňovat. Je datlu tu možná trošku srazíme. Dám jich tu 12. A... jo, neoxidujte. Sice nám to trošku padlo, ale to nevadí. A co jsme to chtěli? Tady v podstatě nic, že? Takže necháme to asi takto. Ty datle stačí jenom tak zhruba. Paráda, no, krásně to vyzobal tu měď, to je bomba. Pořád lepší hodně než málo, těch měděných šperků a podobně. Tak, prostorná vila, no. Musíme to jenom doladit. Můžeme se podívat, toto nám chybí nejvíc, že? Toto nás nezajímá, tady datle. Datle jakž tak jsou, ryby taky, takže je to jasné, je to jenom o těch šperkách. A ty šperky prostě musí valit jako na maximum, takže já tu nebudu váhat a dám tu 630. Zároveň tady v rámci importu, tak mě tu klidně dejte prostě 50. To nemusel po jednom klikat, ale jsem v tom. Tak, 50. Jo, počkat, to je vývoz, že? Toto je... ne, to je import. A počkat, já to teda nechci, ale já jsem chtěl ty cihly vyvážet do hajzlu, to nejde. O, to jsem udělal blbě, nebo dobře. Ne, já to tady mám, tady to mám blbě nastavené, ne, myslím. Že to je... toto je export jako můj, nebo to je toho města? Teď nad tím přemýšlím. Tak to zjistíme jednoduše, tady toto vyvážím, takže export, jasně. Takže já potřebuji tady dát import a ty cihly tím pádem nemůžu vyvážet, tak to je blbý. Tak je můžu zrušit, ale teoreticky, nebo si udělám jenom zásobu a skončím s tím. Takže tady klidně dám 50, ať mě to importnou, jasně. Tady stačí, co já vím, tak 30. To nebude až takový problém. Tak a jinak je to v pohodě. Tady vyvážím. Toto je co? Toto je blbě. To nechci. Samozřejmě. A tady taky nic. A tady teda něco malinko vyvážíme. Tady můžu dát spíš tak 40. Jo. OK. Takže to máme. A teď tady teda máme to v klidu, že to nemusím vůbec hrotit. Když máme plné úložiště, tak teoreticky i takto dokonce to můžeme jakoby vyřešit. Tak, radši to spácháme na tuhle věc. Tak a tady očekávám, že to teda pošlape úplně na maximum, protože jak to rozjedu, tak ta měď tu bude létat, jenom ji teda musím hodně nakupovat. Doufám, že mě teda tu hodně toho budou vozit. Jo, tady jsem si to zahradil těma cihlama, takže to okamžitě dám pryč a zruším. Mně nedošlo, že to vlastně jsem to blbě si to nastavil. Tak, super, měď máme. Krásná práce. Tečně. Tak, ryby jsou tu spoustu. Ale máme tu spoustu ryb. Jo, ty máš nějaký problém s těma cihlama, jasně, tak ty už tu nejsi potřeba. Ale tady pan rybář může brát tohle a vozit to sem a pak ještě taky odsud a může to vozit zároveň i sem. Tak, teď má nějakou zábavu. No a jedeš. Ráda. Tak, potřebuji měď, lidi. Ty taky jezdíš pro měď, že? Ne, tady žádná měď není. Takže nám jezdí jenom jeden týpek z mědí. Ale to asi bude stačit. A nebo, víte co? Máme 1%. 41, to by vyšlo. Takže, vememe. Jo, ten s těma rybama, chápu, sorry. Takhle, tak dobrý, že happy. A že bychom teda vzali ještě tu měď prostě, ať nám to tam nestrádá, jo.
Takže vždycky co nejrychleji prostě to sem dostat, jo, potřebuji to fakt jako tam valit úplně ve velkým, takže ať to jede. Tak a nebude aspoň hrozit, že bychom něčeho měli nedostatek. No, datle už tu máme, vidíme v zásobě, ryby taky. Takže to je ta zpráva dobrá, už máme 21 prostorných vil, potřebujeme už jenom tu prestiž. Tak, tady vlastně všechny už máme započaté. Tak, my bychom mohli teda, jako keramiku tu posíláme pryč. Tady by to chtělo zlepšit, ale jako můžeme ji přeprodávat, jo. To je jako jediné, tak co můžeme s tím dělat. Toto jako rozhodně nechci asi moc, ale je to taky řešení, že bychom pár těch šperků, kdybychom jich měli úplně kvantum, tak bychom to mohli prodávat. Taky jako varianta. No a co jsem to chtěl, jo, a ještě se podívat. Ten lagaš nechce chleba, to by taky bylo řešení a ryby a keramiku dáváme taky pryč. Takže to by šlo a oni nám stejně dávají počase vždycky nějaké ty eventy, nějaké úkoly, takže primárně se budeme snažit o nás a následně už to pořešíme jenom ten zbytek, ale to je pěkný chrám, ty brdě, co? Jako vypadá to docela fakt hezky, takové monumentální. Tak, už máme 24, to je super, takže tady třeba ještě chybí, ne, to už je, to tak jenom vypadá takové skromné, kde máme nějaké ty horší. Je to případně už všecko stejné. Nebo vidím blbě, jo? Nebo mám to blbě napočítané? 2, 4, 5, takže to je 10. Tady se to zlepšuje. A výborně, takže tady to bylo 28, jasně, to jsem si vůbec nevšiml, ty oni vypadají úplně podobně. To je prostorná vila taky. Toto jsou, tady jsou běžné vily, jasně. Takže tady možná není to tak hezký. Dobře, vylepšíme. Díky, že jste mi to neřekli. Tak. Něco jim schází a neřeknou mě to, to se mně líbí, tak paráda, já to pro ně rád udělám, už máme 30, tak a co ještě běžná vila, potřebuji ještě vědět, která je ta horší, ty jsou samé pěkné ty vily, tak která to dohajzluje, ještě dvě by měly být ohovně, a mně připadají všechny hezké teda, maximálně, a tady tahle, tak, nemá šperky, jasně. Pojďme, valme ty šperky, lidi. Potřebujeme to rozválet. Ve velkém. Dobré, dobré. Tak, dobré, dovezli měď. To je taky dobrá zpráva. Potřebujeme toho mrtě. Hele, tady možná trošku, už trošku skrouhnem. O, ono je to dobré, těch 12 to neudělá nějaký moc rozdíl. Dobré, měď máme. A tady, super, 30. Takže tam si myslím, že už to za chvíličku dojede. Tady tyto dvě, no, těmto dvěma schází a to jsou ty poslední a už to bude na maximu. A jsme velmi blízko. Jedna prestiž a dvě vilky a je to. A máme splněno. Super. Takže paráda. Takže koukneme se ještě. Já to teda jenom tak hledám. Pauznu to. Takže podívejte se na naše město. Je to Ur, které jsme úspěšně zvládli se vším všudy splnit všechny požadavky, takže radujme se, buďme rádi, skvělá zpráva. No a můžeme se příště pustit potom do další, já to dám spíš takhle, tak příště se můžeme pustit do další mise, uvidíme kam nás zavede zase město, nebo město, spíš říše Mezopotámie, naše další kroky a já se budu samozřejmě těšit u dalšího dílu. Takže mějte se a nazdar!